Lidi je s tebou. To je docela, mám na to chuť, ty vole, jít na tu atrakci. Jo? Zajímá tě to snad? No docela jo. Tak tam jiné. No já tedy chci hned z začátku poblíž. To se nepobléš. Tak za týden je to vybitý, i když jsem nic nezačil. No ale za týden.
ale to je když vás rozdávala energy drinky. Vlastně jen po obchodě.